Takže, já jsem Steve. A v tomto videu bych vám chtěl ukázat, co se obvykle nachází ve village vesničkách Minecraftu. Takže, obvykle se uprostřed města nachází studně. Je to taková past pro hráče bez krumpáče, protože se bohužel odsaď nedostanou. Dále se tu nachází nachází kostel a v tom bydlí village farář. Dále se tu nachází elkové domky, normální villageři, pak takovéto domky s výhledem ven, jedno i více políček, takovéto jednoduché malé domky, ty mají myslím uvnitř knihovny, takovéto blokovité domky, takovéto domky, sloupy a ještě by tu někde měl být kovář. Opravdu ho nemůžu najít, což se omlouvám. Vůbec jsem toto video neměl připravené, je to věc improvizační. Ale farář to být nemusí. Teda farář, kovář. Ano, a ještě domeček ze zahrádkou. No nic. To by bylo k dnešnímu videu všechno. Uvidíme se u dalšího videa. Koukejte se, jak to tomuhle villagerovi sluší. Potom, jestli mu to sluší, tak dáte tomuto videu like. A tomuto villagerovi taky jeho nos mi připomíná hranatý pes. Takže